ruku. Na Líbavě. Jo. O ten ne. Jo. Já nevím, který to byl. Jojo. Jo. Říkám, hele vole, vletí tam, kurva držu. Oho, on tam vletěl mrt a do stromu. Taky mi dochází benzín, vole. Jsem asi v tom kopci vylil normálně nějaký benzín, ty vole, to není možný. Ne, to by vyteklo. Tam ti vyteče maximálně míst karbců, víc ti nevyteče. Tohle karbec nemá. To ne, ale já myslím, že to tam bude jaký membrána. Ty vole, mi neříkej, že jsem ujel 160 km na nádrž, vole. Hele, nestáš se cukat s tím plynem, víš, jak to děláš, hen. Tak je to nějak držet ten poměrně plyn a prostě... Uvidíme se v nebi. Jsem daleko nedojel, vole. Co? Jsem daleko nedojel. Ale hlavně plynu jako. Ale si tady dostoupí a... Co tam dělá, ty vole, zase, když už jsem se rozhodl jet, kurňa. A jezdíš bez stupačka? Co? Jezdíš bez stupačka? Tak je lepší, víš, když pojedeš do kopce ve stupačkách. Pojedou. To se ti vole pod nohama, víš, jak na tom sedíš, tak ti to až celý, jo. Hele, zkus, no, když tak to zvednem, no. Maša, nestresuj se kopce. Jen tam. Ty vole, tam je šla dvojka, ty vole, nebo co, kurva. Hele, dej se jedničku. Ty vole, mám snad dvojku, nebo co, ty vole. No, teď tam už tu plamena. Ale mají asi GPS a jedou podle GPSky vidět. Jo, tam byl, rozťazahel s tím, ne? Vikým. Takže Slovák a Ostravák. Slovák a Ostravák. Se netratí. Co dáváš za kval? 1. Jo? A plynu. A jeď si tady a prostě držáš poměrně ten plyn a když se trochu přidej. Hlavně nespojkuj moc.